U minulého v kostce jste nám dali parádní odezvu a dokázali jste mi, že tato série měla na našem kanále vždycky své místo a taky mít bude. Prostě nekončíme. Co se týče toho formátu, někteří jste psali, že se vám to líbí, ale někteří by také rádi viděli ten původní náš koncept. Takže jsme se rozhodli, že to budeme zkrátka čas a rozhodnete právě vy. V průběhu prosince natočíme další 2 až 3 epizody a uvidíme, jak se vám to bude líbit. Pokud bude převažovat názor, že ten starý koncept byl lepší, tak se k němu vrátíme a pokud ne, tak zůstaneme u tohoto. Je to přeci jenom hlavně na vás. My se ale pojďme přesunout k dnešnímu videu. Je tady další pondělí a to znamená další v kostce. Tedy pořad, kde si vždy v pondělí zhrneme to nejaktuálnější a nejdůležitější z hokejového světa za posledních 7 dnů. Já jsem Libor a vítám vás na kanále Hokej netradičně. Co se dozvíte v dnešním videu? Voráčkovi hrozí konec kariéry. Tragický Pettersen míří na farmu, Bertuzzi bude opět chybět, Letang prodělal mozkovou mrtvici a Winter Games potvrzeny. Ještě než začneme, tak na úvod musím poděkovat všem našim členům, kteří nás podporují v naší tvorbě. Jmenovitě pak hlavně předsedovi svazu, což je Tor93. Děkujeme za podporu a jdeme na náplň dnešního videa. Voráčkovi hrozí konec kariéry. Když před pár týdny jako Voráček vypadl ze sestavy Columbusu kvůli nespecifikovanému zranění, tak si asi nikdo ani nedokázal představit, že by mohlo jít o jeho poslední zápas nejenom v NHL, ale i v celé jeho hokejové kariéře. Ale klidně tomu tak může být. Poslední zprávy ze zámoří hovoří o tom, že Jakub Voráček má velké problémy s otřesy mozku a jeho následky a hrozí mu konec kariéry. Tato informace přišla jako blesk z čistého nebe a dokonce ji potvrdil i sám generální manažer klubu Jarmo Kekilainen. V blízké době neočekáváme řešení. Jakubovi dáme tolik času, kolik potřebuje, protože jeho dlouhodobé zdraví je v tomhle případě nejdůležitějším faktorem. Ale více bojím, aby měl normální život. Má mladou rodinu, řekl Kekilainen. Více informací se dozvíme již zítra, respektive pro vás už dneska, na tiskové konferenci, kterou Jakub Voráček svolal. Pověsí kladenský odchovanec brusle na hřebík, nebo si dá nějakou pauzu a potom se uvidí, co dál. Napište mi váš názor, jdou do komentářů. Pettersen jako nástupce Quicka, tenhle tak nevyšel, Američan míří na farmu. I přesto, že Kala Pettersena svazovali už v minulosti nevyrovnané výkony a navíc ta minulá sezóna nebyla zrovna nějak zářná, tak i přesto mu vedení Kings zkrátka věřilo. Věřilo mu, že může být plnohodnotným nástupcem Jonathana Quicka a obdarovalo ho smlouvou do roku 2025 s platem $5 milionů. A takový plat už zpravidla jednička prostě má. A docela kvalitní jednička. Jenomže tenhle tak zatím zdá se absolutně nevyšel. Jeho čísla jsou v tomhle ročníku naprosto tragická, konkrétně 10 zápasů, 86,8% a průměr 3,75 gólů na zápas. Sice Jonathan Quick na tom není nějak o moc lépe, ale u něj se ty výkony ani nečekají. On letos měl být jasnou dvojkou a Pettersen se měl zkusit, jaké je to být jedničkou v ambiciozním mladém týmu. Kings nakonec došla s Pettersenem trpělivost a poslali ho na waiver listinu. Z toho si je logicky kvůli velkému platu a tragickým výkonům nikdo nevezme, takže asi poputuje na farmu do Ontario Kings. Každopádně rozhodně není všem dnům konec. Pettersen už v minulosti ukázal svůj velký potenciál, takže třeba to v něm prostě je. A to stažení na farmu mu ve výsledku může jenom a jenom pomoct. Třeba ho to nakopne k lepším výkonům. Mám důvěru v Billa Renforda a naše trenéry brankářů. Budou s Kalem pracovat a pokusí se mu pomoci. Klíčové je, aby pravidelně chytal a dostal svou hru na úroveň, kterou po něm chceme. A jakou chce i on sám, říká generální manažer klubu Rob Blake. Vyjde to, nebo to byl ze strany LA prostě jeden velký omyl? Napište mi váš názor, jdou do komentářů. Galchenyuk se upsal Colorédu. Nejprve zkouška na farmě a potom plnohodnotná smlouva v NHL. Alex Galchenyuk, trojka draftu 2012 a teď už můžeme říct i velký draftový bust, se vrací do NHL a bude hájit barvy Colorado Avalanche. Galchenyuk se na farmě skutečně předvedl ve velmi dobrém světle. Odehrál 7 zápasů, během kterých nazbíral 7 kanadských bodů a trenéři na něj pěli slova chvály. No a tak se díky dobrým výkonům a také široké maroce v útočných řadách Colorado dostal až do NHL. Zatím to teda ale z pohledu dřívejší velké naděje nevypadá nějak růžově. V Colorado odehrál 3 zápasy, během kterých ani jednou nebodoval a ve statistice pravdy u něj svítí číslo -3. Bojím se, že tady už se ten velký potenciál asi vzkříšit nepodaří. Detroit opět bez svého tahuna. Bertuzzi musí na operaci. Loni prožil sezónu snů a zařadil se k největším tahounům Detroitu. A taky ukázal, že má na to být hlavní ofenzivní tváří Red Wings i v následujících letech.
Jenomže to se zatím absolutně neděje a Tylera Bertuccio můžeme zařadit k těm největším smolařům letošní sezóny. Tahoun Detroitu totiž odehrál zatím pouze 9 utkání kvůli zranění. Teď v utkání proti Buffalo dostal pukem od svého spoluhráče do levé ruky a okamžitě musel jít na operaci. Paradoxem je, že úvod sezóny vynechával kvůli poranění pravé ruky. Takže opravdu obrovská smůla. Bertuzzi by tak svému týmu měl chybět cca 6 týdnů a jeho návrat na ledovou plochu se očekává v polovině měsíce ledna. Celkově marotka Detroitu je opravdu široká, ale ambicioznímu týmu to absolutně nevadí. Podívejme se na listinu zraněných hráčů. Vrána, Zadina, Bertuzzi, Fabry, Pisik a další, kteří třeba chyběli týmu jenom krátkodobě, ale i tak prostě chyběli. Ale i přesto všechno to Detroitu absolutně nevadí, drží se v elitní osmičce své konference, hrají parádní hokej a jsou velkým překvapením letošní sezóny. Zdá se, že časy, kdy tento tým hrál dno soutěže, jsou konečně pryč a to ještě vlastně ani nehrají v plné síle. Jak se vám zatím líbí hra Detroitu v této sezóně? Napište mi váš názor do komentářů. Letang prodělal mozkovou mrtvici. Už se mu to jednou stalo, konkrétně v 27 letech a teď ve 35 letech znovu. Chris Letang nebyl na týmovém tréninku zrovna v dobré pohodě. Stěžoval si na velké bolesti hlavy a ovšem pak informoval i klubového lékaře. Ten ho okamžitě poslal do nemocnice a lékaři mu potvrdili, že prodělal mozkovou mrtvici, již druhou v jeho kariéře. Před 7 lety, kdy se mu to naposledy stalo, tak vynechal 2 měsíce ze sezóny. Ale nyní je mu 35 let a jeho absence není vůbec známa. Přeci jenom tělo je starší a podobné problémy už zvládá daleko hůře. Letang se však dle svých slov cítí docela dobře, avšak i nadále je v nemocnici u pozorování u lékařů. Přeci jenom mozková mrtvice rozhodně není jenom tak. Tohle je spíš o Chrisovi jako otci a hlavě rodiny, než o hokejistovi. To je teď podružné. Uděláme cokoliv bude v našich silách, abychom všechny ujistili, že Chrisovo zdraví je pro nás všechny na prvním místě. Všechny dosavadní informace jsou pozitivní, řekl generální manažer klubu Ron Hextall. Podle informací lékařů však mozková mrtvice nebyla natolik vážná nebo velká, jak chcete, jako před těmi 7 lety. Každopádně uvidíme, jak na tom Chris nakonec bude. My přejeme brzké uzdravení. Kane překročil metu 1200 bodů v NHL. Proti Rangers dokázali Blackhawks předušit 8-zápasovou sérii porážek. Avšak to rozhodně nebyl ten nejzajímavější příběh celého večera. Ikona klubu Patrick Kane totiž dosáhl na milník 1200 bodů v nejlepší hokejové lize světa. 434 gólů a 766 asistencí, a to všechno v jediném dresu, v drese Chicago. Zároveň se stal 50. hráčem historie NHL, který na tento milník dosáhl. Winter Games v Bratislavě potvrzeny. Přesouváme se do českých a slovenských vod, protože tam byly v minulém týdnu oficiálně oznámeny Winter Games v Bratislavě. Jak už název napovídá, ty se budou konat pod širým nebem a to na fotbalovém stadionu v Bratislavě. O této informaci sice víme už několik týdnů, avšak až v tom minulém se to oficiálně oznámilo na tiskové konferenci, oznámili se účastníci, informace a celkově data. Na Těhlnom poli se představí Třinec proti brněnské Kometě, Trenčín a Zvolen a Slovan proti Košicím. Program poté ještě zpestří zápas Old Boys Sparty a Slovanu Bratislava. Celá událost odstartuje 13. ledna. Stadion v Bratislavě má kapacitu asi 22,5 tisíce lidí, tudíž o fantastickou atmosféru bude určitě postaráno. Těšíte se? Protože my s týmem Hokej netradičně se této události nejspíš také zúčastníme. Takže se vidíme. Vítkovice ovládly ankety hráče a trenéra měsíce. V minulém týdnu se opět vyhlašovala divácká anketa o nejlepšího hráče a trenéra měsíce listopadu. Minulý měsíc naprosto dominovali zástupci brněnské Komety a nyní v listopadu jej nahradili Vítkovice. Mezi hráči tentokrát uspěl Dominik Lakatoš, který se řadí k těm úplně nejlepším hráčům dosavadní sezóny Tipsport Extraligy. Hlasování mezi trenéry poté ovládl jeho nadřízený Miloš Holaň. Vítkovice v letošní sezóně prostě řádí a listopad byl prostě jejich. Vždyť Ostravané už stáhli náskok dominantních Pardubic a aktuálně se v tabulce nachází na prvním místě. Pravda, Pardubice mají sice o zápas méně, ale i tak. Vítkovice prostě hrají neuvěřitelně. Sedláček po měsíci v Olomouci končí. Jakub Sedláček přišel do Olomouce jako dočasná náhrada za zraněného Branislava Konráda. Ten už se ale pomalu, ale jistě chystá ke svému návratu a Sedláček tak svou štaci v hanáckém klubu končí.
Sedláček však mimo pomoci klubu, tak se snažil pomoci i sám sobě a vybojovat si dobrými výkony další angažmá v české extralize. Dopředu totiž bylo jasné, že angažmá v Olomouci bylo pouze dočasné. Zkrátka přes dvojici Jan Lukáš a Branislav Konrád prostě asi nejde prostoupit. Je to jedna z nejlépe fungujících dvojic a hlavně spolu nastupují už opravdu několik let. Jenže Sedláček se zrovna v dobrém světle neukázal. Za 4 zápasy zapsal hrozivou úspěšnost 87% a to se Olomouc může pochlubit jednou z nejlepších defenziv celé soutěže. No a to je z dnešního videa úplně všechno. Já vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte mu like a pro více podobného kontentu určitě odebírej náš kanál. A pokud máš nějaký feedback k tomu, jak tento pořad vypadá, co by se ještě dalo změnit a vylepšit, tak mi to určitě napište taky dolů do komentářů. Děkuji vám za podporu, přeji vám příjemný zbytek dne a já se na vás těším zase příště. Ahoj.